Den Zlínského kraje, který odkazuje k výročí vzniku samosprávných jednotek v České republice, oslavil 1. říjnovou sobotu polokulatiny. Organizátoři v rámci 5. ročníku přichystali kromě osvědčených bodů v programu řadu novinek. Tou nejdůležitější byly jednoznačně nové prostory, které nabídly zrekonstruované továrny s čísly 14 a 15, tedy Baťův institut, sídlo krajské galerie, muzea a knihovny. Ono se ukazuje, že ten den kraje nabírá na popularitě, přidávají se další partneři, kteří by rádi se prezentovali v rámci kraje. V podstatě ten program už je dneska nastaven tak, že každý si tu něco najde a může se ten den užít. Mezi tradiční akce se zařadily projížďky pojízdnou Baťovou pracovnou ve Zlínském mrakodrapu. Tady se lidem představily také stavby roku, lidové stavby roku nebo vesnice roku. A v rámci přednášky rovněž mýty a anekdoty o baťovském Zlíně. Ve druhé etáži probíhala kampaň věnovaná pěstounské péči. Venku mezitím lákala návštěvníky bohatá prezentace integrovaného záchranného systému a jeho techniky, a to jak té moderní, tak historické. Nechyběla ani ukázka výcviku policejních psů. U Baťova mrakodrapu nebo na platformě nedalekého institutu se představili žáci Zušky, ostřílené lidové i mladé rokové kapely. Budova 53/2 byla věnovaná řemeslům, ta 74. zase prezentaci středních škol a důležitá část programu se odehrávala v prostorách Baťova institutu. Studenti Zlínské univerzity přichystali v přízemí 15. budovy dobové noviny i plakáty firmy Baťa. Vstup do sousední galerie a muzea byl zdarma a navíc byly k dispozici průvodci. Letos poprvé se pak v programu objevil slib profesionálních hasičů Zlínského kraje. Služební povinnosti budu plnit řádně a svědomitě a nebudu váhat při ochraně zájmu České republiky nasadit i vlastní život. Platformu mezi 14. a 15. budovou obsadili také potravináři a vinaři se svými nejlepšími výrobky, označenými perlou Zlínska. Své dobroty přivezli rovněž producenti z partnerských měst. V letošním ročníku se nám dostavili i dva producenti z našeho partnerského regionu Podkarpatského vojvodství z Polska, a to výrobci potravin a vinaři, kteří přijeli víceméně na zkušenou, pač u nich se obnovuje vinařství, a s nimi jsme navštívili tři velmi významné vinařství v našem kraji. Malé i velké návštěvníky dnes Zlínského kraje potěšila mimo jiné jízda historickým vlakem s parní lokomotivou, který vyrazil z Valašského Meziříčí do Vizovic. Modeloval jsem a šel jsem se podívat na policajty a nejvíc se mě líbilo, jak jsem tady byl s dědou. Ke dní Zlínského kraje se připojila řada institucí z celého Zlínského kraje a na programu nechyběly ani projížďky lodí Morava po Baťově kanálu v okolí Spytihněvy. Nejenom ochutnávku či prodej nejlepších potravinářských výrobků se značkou Perla Zlínska nabídl letošní program Dne Zlínského kraje. Na platformě Baťova institutu se tato prestižní značka také udělovala, a to už po 9. Smyslem soutěže je nabídnout spotřebitelům kvalitní dobroty vyrobené na jihovýchodní Moravě. Z celkem 134 vzorků od 43 výrobců vybrala hodnotitelská komise 20 vítězných produktů. Řezníci, pekaři, cukráři, zelináři, ovocnáři nebo výrobci medu si 4. října převzali ocenění a certifikáty. Mezi nimi se objevil i pěstitel česneku Jan Janča. Oblíbené koření jeho rodina produkuje už 30 let. Ten oceněný je po našem dědečkovi, který jsme si namnožili, aby jsme měli vlastně takovou produkci. Děláme česneky náš, jenom český v podstatě, tu krajovou naši odrůdu. Je to silný česnek. A potom používáme české odrůdy od pana Kozáka, od šlechtitele. Pan Janča z Doubrav, stejně jako většina ostatních držitelů značky Perly Zlínska, většinou prodává své výrobky přímo na farmě, takzvaně ze dvora, nebo je zájemcům posílá. Vznikají ale i specializované prodejny. Například ve Zlíně jsou hned dvě, z dědiny a dary kraje.